Aha, ale myslím, že tam kdo si je. Bude ještě než dá, že tam nevím, že ono je. Na židli. Tak se musí ta terka jít. My se líbíme, jak se houpe na tom. Ponožky, my jsme přišli, obávala. Už si mě nepamatuje.
Pojďte si tady pohled, když se dospělá. Tak já vás udělám bez masa, to není problém. No, pojď. Víc, jo? Natočím zvenku. Máš to moje, jo? To je dobré. Jo, já jsem to zase... Aha.